V bitvách závodu míru si nic nedali zadarmo. Jejich přátelství ale přetrvalo roky. I proto legendární německý cyklista TV Schur míří každý listopad do Prahy, aby tady zavzpomínal na svého velkého českého soupeře a kamaráda Jana Veselého. Jan Veselý v československých barvách a hvězda východoněmecké cyklistiky TV Schur byli velkými rivaly. Veselý vyhrál závod míru jednou, Schur dokonce dvakrát. Jejich přátelství ale stálo nad sportovním soupeřením. I proto se TV Schur vrací do Prahy i po 14 letech od úmrtí českého cyklisty, aby zde uctil jeho památku. Jsem hrdý na to, že jsem právě po Janovi pojmenoval svého syna a je to pokračování našeho přátelství. Jan Veselý byl dlouhé roky nejlepším československým cyklistou. Když pak ale v roce 1957 kvůli zdraví závod míru vzdal, byl režimem obviněn ze sabotáže a 2 roky nesměl závodit. V těžké chvíli to byl právě TV Schur, který se za svého přítele postavil. Jak táta zradil údajně dělnickou třídu, že jo? Skončil, zabalili Varšavu s Honzou Kubrem, tak TV byl jedinej v té době, který vždycky, když přijel do Prahy, tak přijel za tátou. Jo? Jinak se táty jako občas i lidi vyhejbali, protože se to prostě nehodilo. A TV kdykoliv, tak ten byl jedinej, který vždycky přijel k nám domů. Jan Werich jednou řekl, že přátelství je součást lidského štěstí. Jan Veselý a TV Schur jsou toho důkazem. Hezký večer. A na viděnou zítra.